Tak asi největší motivací pro mě bylo to, že chci předat někomu něco, co já jsem v podstatě získala zadarmo a nikdo tu možnost neměl, tak bych to ráda nějak předala a doufám, že se to povede. Tak nejdřív to byl děs a hrůza, ale postupem času si na to vlastně začínají všichni zvykat a dokonce jsem přistihla mámu, že přede mnou dělá, jaká to bude hrůza a děs, ale zároveň je na to hrozně pyšná. Tak nejvíce těším na to, že poznám komunitu tam ve Středoafrické republice a doufám, že se dokážu nějak dobře adaptovat do celkového prostředí, tam do toho i charakteru, jak věci prožívají, jak se mají, ale zároveň se bojím toho, že se třeba stane to, že si to tady všechno připravíme, budeme hodně připraveni na to, ale třeba to všechno přijde v hníveč. Ale to neovlivníme.